Dobrý den, já jsem Jindřich Pokora a v tomto videu spolu navážeme na jedno z předchozích videí, ve kterém jsme se bavili o GameStopu, zejména to, co se dělo na přelomu let 2020-2021 a to v lednu 2021. A podíváme se na detaily toho obrovského růstu ceny akcie GameStopu a toto se netýkalo pouze této akcie, ale také dalších takzvaných meme stocks, meme akcí jako AMC, Beth Bath and Beyond, Dillard, Kos, Naked Group a dalších. Podíváme se v tomto videu konkrétně na to, jak pravdivá byla ta zpráva v médiích nebo na sociálních sítích o tom, že šlo o short squeeze zejména hedge fundů. Boji retailových investorů, drobných investorů proti velkým gigantickým hedge fundům, kde hedge fundy ztratili velké peníze a zatímco retailoví investoři vydělávali. Podíváme se opět prizmatem, pohledem SEC, Americké komise pro cené papíry, která zhromáždila velmi zajímavá souhrná detailní data a zpracovala analýzu zprávu, ve které všechno publikovala. V minulém díle jsme se dívali také na GameStop a dívali jsme se v této souvislosti na první polovinu této zprávy, tedy jak vlastně funguje akciový trh a proč došlo k pozastavení obchodování GameStopu nebo dalších akcí na některých platformách. Tedy pokud vás toto zajímá, tak můžete navštívit to předchozí video a my se v tomto videu zejména zaměříme už na GameStop a tu zprávu, ty ten sentiment nebo to, co kolovalo na internetu ohledně short squeezeu nebo delta short squeezeu. Podíváme se, jestli to byla skutečně pravda, anebo ta skutečnost byla odlišná. Abychom začli pěkně po pořadě, tady máme graf ceny akcie GameStopu. Zakroužkoval jsem období, o kterém budeme mluvit, tedy leden 2021. Na začátku roku 2020 se akcie prodávala kolem 6 dolarů v dubnu 2020 při propadu trhu se prodávala za méně než 3 dolary. 31. srpna akcie GameStopu vzrostla o 24 poté co Ryan Cohen, spoluzakladatel Chewy Inc., odkryl, že investoval do GameStopu. Na konci roku 2020 se akcie obchodovala za cenu kolem 20 dolarů a celkový nárůst ceny akcie od začátku roku byl téměř v souladu s celkovým trhem. Pozornost ohledně GameStopu se na sociálních forech, zejména na Redditu, budovala již od roku 2019 a dlouhodobě jí provázely zmínky o možném short squeeze. V lednu 2021 cena akcie dosáhla až 483 dolarů. V době přípravy videa prakticky o 10 měsíců později byla cena akcie 183 dolarů. Toto je gra vývoje Short Interest, který vyjadřuje, jaký podíl akcí GameStopu je vypůjčený těmi, kteří sází na pokles ceny, tedy shortují tuto akci. Tento podíl byl významný již od roku 2010. Zde můžu přispět dalším pozorováním mimo obsah článku od SEC ohledně oblíbené strategie některých hedge fondů, které sázely na růst akcí spojených s budoucností. Jako například Tesla, a shortovali akcie společností spojených se starou ekonomikou, jako byl GameStop. Toto byla za posledních deset let velmi úspěšná a oblíbená strategie. Tedy GameStop byl oblíbeným nástrojem těchto hedge fundů. Short interest překročil dokonce 100%, což reflektuje skutečnost, že akcie byla vypůjčená vícekrát než jednou. Můžeme také vidět, že od začátku roku 2021, ledna-února, se short interest propadl pod 30%. Vyvstává otázka, zda byl prudký růst ceny spojený se short squeezem, tedy nutností shortařů pokrýt své pozice, protože s růstem ceny akcie se zvyšují požadavky na kapitál. Toto jsme si tu detailněji popisovali někdy na začátku roku, právě v souvislosti s GameStopem. Na tomto grafu můžeme lépe vidět, k čemu došlo. Černou přerušovanou čárou je cena akcie GameStopu, Tyrkisově je celkový nakupovaný objem akcí GameStopu a červeně je nákup akcí od short sellerů, tedy těch, kteří uzavírají své sázky na pokles ceny akcie. Můžeme vidět, že například mezi 22. a 25. lednem vyskočily nákupy akcí od short sellerů a ve stejných dnech vyskočila také cena akcie GameStopu. Nicméně, Tyrkisová barva ukazuje, že objemy běžných nákupů byly výrazně vyšší než nákupy od short sellerů. Tedy většina nárůstu ceny akcie byla způsobena prostými nákupy, zejména retailových, tedy drobných investorů, a short selleri hráli pouze marginální roli. Větší roli patrně hrál příběh o short squeeze, kdy drobní investoři nakupovali akcie GameStopu s představou, že hedgefondy připraví o kapitál. Report SEC nadále zmiňuje, že nešlo ani o delta short squeeze, tedy situaci, kdy market makers nakupují podkladové akcie, aby se chránili při růstu ceny v případě vypsaných call obcí. Výzkum totiž ukazuje, že populární nebyly call obce, ale spíše put opce. Analýza dále dokládá, že market makers spíše nakupovali call opce, než že by je prodávali. SEC uvádí, že tato pozorování nejsou konzistentní s gamma short squeezem nebo gamma squeezem. Tedy tento mýtus byl pravděpodobně vyvrácen. Zde můžeme vidět rozpad na typy zapojených investorů. Červeně jsou individuální investoři a zeleně institucionální. Zatímco není překvapivé, že tato akcie byla populární zejména u drobných investorů, můžeme vidět, že od 25. ledna se ve větší míře zapojili také hedgefondy a další instituce, aby profitovali z nárůstu ceny či velké volatility akcie. Například toto prostředí bylo atraktivní pro high frequency trading algoritmy, které profitují při vysoké volatilitě. Zajímavý byl dopad vysokého nárůstu ceny GameStopu na některá ETF. Například ETF SPDR S&P Retail s tickerem XRT. Podíl GameStopu vzrostl v tomto ETF z 1,5% na 19,98%. Tedy XRT se stalo nepřímou sázkou na GameStop a také bylo velmi diskutováno na Reddit foru, zejména v souvislosti s vysokým short interestem. Zde můžeme vidět to, co se stane, když cena jedné akcie v ETF vystřelí nahoru. ETF bude obsahovat více této akcie na úkor těch, které tolik nevzrostly. Mohli bychom tak říct, že ETF nakupuje, když cena roste a prodává, když cena klesá. Tedy zjednodušeně dělá opak toho, co by dělal inteligentní investor, který by při nárůstu ceny prodával a při poklesu ceny nakupoval. Samozřejmě, jsou různé typy ETF, ale snad většina ETF funguje. Takto, na základě velikosti tržní kapitalizace. Toto tedy byla snad nejzajímavější pozorování ohledně toho, co se dělo v případě GameStopu v lednu 2021 pohledem analýzy Americké komise pro cené papíry. Abych to zhrnul, mohli jsme pozorovat několik teorií. Ta první teorie byla teorie o short squeezeu, tedy že na GameStopu byl vysoký short interest, co, což je pravda, a že drobní retailoví investoři nakupovali akcie GameStopu nebo call opce na GameStop a tím zvyšovali cenu akcie, což nutilo shortaře uzavírat jejich sázky na pokles ceny akcie, což o to více hnalo cenu akcie nahoru. A jak jsme mohli vidět z těch dat, Můžeme říct, že do velké míry tato teorie je vyvrácena, protože většina nákupů nebyla od shortařů, kteří uzavírali své pozice, ale jednoduše od investorů, kteří jednoduše nakupovali akcie GameStopu. Také jsme mohli pozorovat teorii o Delta Squeeze, tedy že investoři nakupují call opce a market makři, aby se chránili, tak nakupují podkladové akcie, tedy akcie GameStopu. A na základě výzkumu Komise pro cené papíry také můžeme pozorovat, že ta data nejsou konzistentní s delta, s quizem. Tedy tuto, tu, tuto teorii můžeme také s velkou pravděpodobností vyloučit. Spíš to bylo tak, že market makers nakupovali call obce, než že by je prodávali. A tak to můžeme. Tak trochu porovnat to, co slýcháváme možná běžně v médiích, v běžných novinách nebo kdekoliv jinde na sociálních sítích. A toto byla velmi dobrá příležitost porovnat toto se skutečností. A můžeme možná vidět, že daleko větší roli hrál ten daný příběh, který se o GameStopu odehrával. Ty emoce a ten příběh hnali nejen drobné investory, ale i hedgefondy, které se snažili využít té dané situace, spíše než to, že by šlo o využití opravdu nějakých skutečných technikálí na trhu. V době přípravy tohoto videa se cena akcie GameStopu stále obchodovala vysoko někde kolem 180 dolarů na akci, tedy stále GameStop akcie nebo společnost, jejíž fundamenty neodpovídají té tržní kapitalizaci a je to stále Předmětem spekulace tato akcie. Podle mě velmi zajímavý pohled, aspoň máme příležitost takhle rozlišovat mezi tím, co se možná odehrává v médiích, na sociálních sítích, versus to, co se ve skutečnosti děje, tak abychom si jako aspirující inteligentní investoři byli schopni vybírat a rozlišovat mezi tím, co může být ten příběh a co je s velkou pravděpodobností skutečnost. Já vám velmi děkuji za pozornost a těším se na vás někdy příště.